řízení tohoto závodního speciálu. Ale čím dál tím dobře. Má připravenou nějakou tyčku, aby ti když tak plácnulo přes ruce, anebo to je obráceně, říkáš mu nesahej mi na to. Co se týče času, tak bych potřeboval tyčku já, co se týče jízdy, tak zase Venda, máme to tak jako půl na půl. Vendo, zeptám se ještě tebe, hodně závodníků, jezdců, by si nesedlo na horkou sedačku spolu jezdce, ale ty ano. Jak se cítíš po prvních kilometrech Sosnové a po seznamovačkách? Ale já si vždycky, když se to auto rozjede, říkám, co tady vůbec dělám, ale pak se to nějak třeba a hrozně mě to baví. Tak držíme palce, kluci, abyste spatřili cíl Rally Bohemia 2021. Startovní číslo 17, David Tomek, Venda Kopáček startuje do rychlostních zkoušek tohoto ročníku. Thank you.
Co má tři spolice, jednoho v autě a dva stínový, který se nám starají odbytek, jeden musí dát přihlášky, druhý nám jde do ubytování, my pak jedna měsíc se tam přijde, a sedem si dal, tak jedem někam, ale nejdřív nám musí získat. Odváží nejenom děvníky, ale i velmi cenné zkušenosti. David Tomek, Václav Kopáček, letos tady na Bohemej uzavírají tu první desítku absolutního pořadí.